Agility klub Hradec Králové má mnohaletou historii. V současné době má kolem 30 stálých členů napříč všemi věkovými kategoriemi. Klub se zaměřuje nejen na agility, ale také na další kinologické sporty. Ve všech disciplínách jde o souhru psa s člověkem, ze které mají obě strany radost. U nás tady nabízíme trénink agility, což je ten parkour přes překážky, potom nabízíme hoopers, což je taková jakoby odnož agility, když to není úplně tak správně, a potom nabízíme trayball, což je s míči sport. A tohle už je disciplína trayball. Je to sport, kdy je pejsek řízený psovodem z brány a má za úkol v přesně definovaném pořadí doťukat balóny do brány, přičemž dráha mezi balóny je přesně specifikována. Pejsek je border collie Babu, 10 roků, chovatelská stanice Hardy Origin. My jsme prošli mnoha sporty, začínali jsme agility, potom jsme dělali flyball, karsing, nosework. Teď jsme vyzkoušeli trayball a ten nás docela chytil. Fence už je 10 roků, takže to je takový klidnější sport na rozdíl od toho agility. Psího parťáka musí sport bavit a podle toho se vybírá také psí plemeno. A která jsou pro tyto sporty nejlepší? Nejvýhodnější asi ovčácká plemena, protože jsou ráda pracují s člověkem a mají určitý drive, vlastně, protože všecko je to na rychlost a je to na přemýšlení toho psa. Nicméně krásný na všech těch třech sportech je to, že to může dělat jakýkoliv pes, je úplně jedno, jestli má průkaz původu, nebo jestli prostě je z útulku, nebo jestli to je voříšek, důležitý je stejně a hlavně to nejdůležitější na tom je spolupráce s tím psovodem a ten společný strávený čas, aby ty psy prostě měli vyžití a nebyli jenom takový ty, co chodí sídliště kolem baráčku. Agility klub Hradec Králové cvičí ve svobodných dvorech. Cvičák si členové klubu sami postupně upravili do vyhovující podoby. Všechny členy klubu i čtyřnohé přátelé spojuje stejný cíl. Co mě to přináší? Radost, že můžu dát těm našim miláčkům pohyb, zábavu, takže mě to fakt naplňuje. Předávám to i dalším kamarádům, když nám přihlásí se, takže nás naplňuje, že psi mají obrovskou radost. Přestože má klub za dobu své historie na svém kontě řadu významných úspěchů ze závodu, tak to není podle členů klubu to nejdůležitější. Myslím si, že každý ten člověk, někdo to dělá pro zábavu, někdo to dělá prostě proto, aby měl úspěch na závodech, takže každý úspěch, byť malý, se prostě počítá, jo? Takže úplně my nehrajeme na to, jestli jsme v reprezentaci nebo kolik závodů máme za rok odježděných, ale prostě na to, že nám tady je společně dobře, že jsme všichni stejně ujetí a švihlí a prostě máme radost tady z toho být tady.